Vážení přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 11. kapitole, kterou jsme zasvětili integrál. Druhý odstavec této kapitoly věnujeme neurčitým integrálům. A ve druhém podstavci druhého odstavce se zabýváme integrací per partes. Už jsme uvedli větvu integrace per partes a uvedli si standardní použití větvy o integraci per partes pro řešení příkladů. Před námi je první pokračování druhého podotazce věnovaného integraci per partes, ve kterém si uvedeme první nestandardní použití větvy o integraci per partes. Takže první nestandardní použití integrace per partes. První nestandardní použití věty o integraci per partes se používá pro integrály ve tvaru. Integrál P s indexem nx krát přirozený logaritmus u diferenciál x. Integrál P s indexem 1x krát arcus tangens x diferenciál x. A integrál ve tvaru P1x krát arcus cotangens x diferenciál x. U posledních dvou integrálů později uvedeme rozšíření na PNx i na integrály jako integrál PNx krát arcus sinus x diferenciál x a PNx krát arcus cosinus x diferenciál x. Že PNx je polynom právě nth stupně, kde n je přirozené číslo včetně nulity a P1x je polynom nejvýše prvního stupně. Tady bych měl uvést, že pokud bude integrál z arcus sinus x nebo arcus cosinus x, tam se nejen používá per partes, ale se musíme použít integrace substitucí, což si uvedeme, až si zavedeme větu o integraci substitucí. Zde funkce Pnx a P1x integrujeme, funkce přirozený logaritmus x, funkce cyklometrické derivujeme. Protože integrál jak z přirozeného logaritmu x, tak cyklometrické funkce neznáme. Příklad pátý. Spočteme integrál funkce x na druhou krát přirozený logaritmus x, diferenciál x. Při výpočtu budeme posouvat podle návodu. Takže integrál x na druhou krát přirozený logaritmus x diferenciál x je rovná, že f staro bude x na druhou přirozený logaritmus x bude funkce g. F je integrál x na druhou, takže x na třetí lomeno 3. A derivace funkce g je 1 lomeno x. To se rovná x na třetí lomeno 3 krát přirozený logaritmus x minus integrál ze součinu x na třetí lomeno 3 krát 1 lomeno x diferenciál x, což se rovná x na třetí lomeno 3 krát přirozený logaritmus x minus 1 třetina krát integrál z x na druhou diferenciál x, jo, x na třetí krát 1 lomeno x na druhou diferenciál x. Takže to se rovná x na třetí lomeno 3 krát přirozený logaritmus x minus x na třetí lomeno 9 plus konstanta velké C. Tady bychom mohli to redukci ještě v tom výsledku vytnout x na třetí lomeno 3. To už je taková jenom technická úprava. Přičemž integrál existuje v každém intervalu více částí otevřeného intervalu 0 nekonečno. Příklad 6. Počteme integrál funkce x krát arcus tangens x diferenciál x. Při výpočtu budeme posouvat podle návodu. Takže integrál x krát arcus tangens x použijeme per partes, derivace funkce f bude x. Funkce kde je arcus tangens x, f bude x na druhou lomeno 2. Derivace funkce g bude derivace arcus tangens x, což je 1 lomeno x na druhou 1. Takže to se rovná
x na druhou lomeno 2 krát arcus tangens x minus integrál ze součinu x na druhou lomeno 2 krát 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. Z integrálu bychom měli to polovinu. Takže dostávám, že to je x na druhou lomeno 2 krát arcus tangens x minus 1 polovina krát integrál x na druhou lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. A teď jak budeme počítat integrál x na druhou lomeno x na druhou plus 1, například tady přečteme a odečteme jedničku. Takže to se rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus tangens x minus 1 polovina krát integrál ze zlomku, kde přítel se x na druhou plus 1 minus 1, vejmenoval se x na druhou plus 1 diferenciál x. Takže to se rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus tangens x minus 1 polovina krát integrál ze zlomku x na druhou plus 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. X na druhou plus 1 lomeno x na druhou plus 1 je jednička. Na ještě plus 1 polovina krát integrál 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. Má to je základní vzorec. Tudíž dostáváme x na druhou lomeno 2 krát arcus tangens x minus x lomeno 2 plus arcus tangens x lomeno 2 plus konstanta t. První a třetí členu vyskáme arcus tangens x lomeno 2, takže dostáváme se arcus tangens x lomeno 2 krát závorka x na druhou plus 1 konec závorky minus x lomeno 2 plus konstanta t. Přičemž integrál existuje v každém intervalu, který je částí otevřeného intervalu minus nekonečno nekonečno. Příklad 7. Počteme integrál funkce x krát arcus kotangent plus diferenciál x. Nemáme zřejmě počas stejně jako předchozí příklad. Takže přímý počtu bude posouvat podle návodu. Integrál x krát arcus kotangent plus diferenciál x. Nejvíce funkce f bude x, funkce f bude integrál z x, takže x na druhou lomeno 2. A funkce g bude arcus kotangent x, derivace je minus 1 lomeno x na druhou plus 1. Takže dostáváme. Si to rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus kotangent x plus integrál ze součinu funkcí x na druhou lomeno 2 krát 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. Z integrálu vytvoříme jednu polovinu a upravíme na společný domek. Takže dostáváme, že se to rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus kotangent x plus 1 polovina krát integrál ve domku, kde přítel je x na druhou, vejmenovat tedy x na druhou plus 1 diferenciál x. Opět přítel tedy přísteme a odečteme jedničku. Přesně odečteme a přísteme jedničku. Takže to je x na druhou lomeno 2 krát arcus kotangent x plus 1 polovina krát integrál ve domku, kde přítel je x na druhou plus 1 minus 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. Rozprchneme podle čitatele na dva integrály. Takže dostáváme se to rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus kotangens x plus 1 polovina krát integrál ze zlomku x na druhou plus 1 lomeno x na druhou plus 1 to je jednička diferenciál x. A minus 1 polovina krát integrál 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x. Integrál z 1 lomeno x na druhou plus 1 diferenciál x je arcus tangens x a nebo také minus arcus kotangens x. Použijeme u té druhý výsledek, abychom tam měli stejnou funkci. Takže to se rovná x na druhou lomeno 2 krát arcus kotangens x plus x lomeno 2 krát arcus kotangens x lomeno 2 plus konstanta velké f. První a třetí členu vyskneme arcus kotangens x, takže dostaneme arcus kotangens x lomeno 2 krát závorka x na druhou plus 1, konec závorky, plus x lomeno 2 plus konstanta velké f. Přičemž integrál existuje v každém intervalu, který je částí otevřeného intervalu, minus nekonečno, nekonečno. Takže integrál x krát arcus kotangens x diferenciál x se rovná arcus kotangens x lomeno 2 krát závorka x na druhou plus 1, konec závorky,
plus y na plus konstanta velké T a integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu minus nekonečné nekonečné. Příklad zase. Vypočteme integrál. Bude to integrál nesloučeno závorka 9x x na 2 minus 8x x po příklad závorky. Já přirozený logaritmu x, diferenciál x. A půjde opět o první nestandardní použití integrace per pater, to je integrál závorka 9x x na 2 minus 8x x po příklad závorky, která přirozený logaritmu x, diferenciál x se rovná. Takže derivace funkce f je 9x x na 2 minus 8x x po 3, funkce g je přirozený logaritmu. Funkce f je 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x. Jo. Je to integrál 9x x na 2 minus 8x x plus 3. Derivace funkce g je 1 lomeno x. Takže dostáváme. To je závorka 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x. Konec závorky krát přirozený logaritmus x. Minus integrál, závorka, 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x, konec závorky, krát 1 lomeno x, diferenciál x, s tím, že závorka 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x, konec závorky, krát 1 lomeno x, je to tež jako 3x x na 2 minus 3x x plus 3. Takže to se rovná. Závorka 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x. Konec závorky, která je přirozený logaritmus x. Minus 3x integrál x na 2 diferenciál x plus 3x integrál x diferenciál x minus 3x integrál z 1 diferenciál x. To se rovná. Závorka 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x, konec závorky, krát přirozený logaritmus x, minus 3x x na 3 lomeno 3, plus 4x x na 2 lomeno 2, minus 3x x plus konstanta velké C. Takže to se rovná. Závorka 3x x na 3 minus 3x x na 2 plus 3x x, konec závorky, krát přirozený logaritmus x, minus x na 3 plus 2x x na 2, minus 3x x plus konstanta velké P. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu 0 nekonečno. Příklad 2. Vypočteme integrál, a to integrál přirozeného logaritmu x diferenciál x. Přirozený logaritmus x je speciální funkce. Mezi základními vzorci integrál přirozeného logaritmu x není. Ale můžeme to udělat, takže tento integrál spočteme užitím věty o integraci per pater. Pro integraci per pater by měl být za integrálem součin dvou funkcí, ale to je jednoduché upravit. Při pro všechna x otevřeného intervalu a nekonečno je přirozený logaritmus x prvém jednakrát přirozený logaritmus x. Z toho vyplývá, že jde o první nestandardní použití integrace per pater. Dostáváme. Integrál přirozeného logaritmu x diferenciál x se rovná integrál 1x přirozený logaritmus x diferenciál x. Derivace funkce f je jednička, funkce g je přirozený logaritmus x, f je rovno x, derivace funkce g je 1 lomeno x. To se rovná x přirozený logaritmus x minus integrál x 1 lomeno x diferenciál x. x 1 lomeno x je jednička, takže dostane, že to je x přirozený logaritmus x minus integrál 1 diferenciál x. A to se rovná x logaritmus x méně x plus konstanta velké C. Z prvních dvou členů můžeme vypnout x, takže to je x závorka přirozený logaritmus x minus 1, konec závorky, plus konstanta velké C. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu 0 nekonečno. Příklad 10.
vypočteme integrál. A bude to integrál z arcus tangens x diferenciál. Opět jde o speciální funkci, její integrál mezi základní vzorcem. A budeme počítat tento integrál podobně jako integrál předchozí. Pro integraci per pater by měl být za integrálem součin dvou funkcí, ale to je jednoduché upravit. Protože pro všechna x interval minus nekonečno nekonečno je arcus tangens x roven 1 krát arcus tangens x. Z toho vyplývá, že jde o první nestandardní použití věty o integraci per pater. Dostáváme. Integrál z arcus tangens x diferenciál x se rovná 1 krát arcus tangens x diferenciál x. Derivace funkce f je 1, funkce g je arcus tangens x. F je integrál z 1, to je x, derivace funkce g je 1, lomeno x na 2 plus 1. To se rovná x krát arcus tangens x minus integrál x krát 1, lomeno x na 2 plus 1 diferenciál x. Za integrálem upravíme jako x na x na 0 plus 1, derivace x na 0 plus 1 je 2x, takže ještě to upravíme tak, aby čitatel byl derivací jmenoval, třeba to znamená znamenek, rozšíříme číslem 2 a dvojku za jmenovatele vyskneme před integrál. Takže to se rovná x krát arcus tangens x minus 1 polovina, krát integrál ve zlomku, kde přicatel je 2x, to jmenovat tady x na 2 plus 1, diferenciál x. To se rovná x krát arcus tangens x minus 1 polovina, krát přirozený logaritmus absolutní hodnoty x na 2 plus 1, plus konstanta velké C. Výraz x na 2 plus 1 je pro každé reálné číslo x kladný. Takže absolutní hodnota z x na 2 plus 1 se rovná x na 2 plus 1. A jedna polovina, která přirozený logaritmus a, je přirozený logaritmus druhé hodnoty z a. Takže dostáváme, že x krát arcus tangens x minus přirozený logaritmus druhé hodnoty z x na 2 plus 1, to celé plus konstanta velké C. Přičemž integrál existuje v každém intervalu, který je částí otevřeného intervalu minus nekonečno, nekonečno. Příklad 11. Vypočteme integrál. A bude to integrál arcus cotangens x diferenciál. Teď platí to, co jsme si řekli v předchozím příkladu. Arcus cotangens x je základní funkce, speciální funkce a její integrál není mezi základní vzorci, ale dá se počítat prvním nestandardním použitím věty o integraci per pater. Pro integraci per pater by měl být za integrálem součin dvou funkcí, ale to je jednoduché upravit, protože pro všechna x interval minus nekonečno nekonečno je arcus cotangens x roven 1 krát arcus cotangens x. Z toho vyplývá, že jde o první nestandardní použití integrace per pater. Dostáváme. Integrál z arcus cotangens x diferenciál x se rovná integrál 1 krát arcus cotangens x diferenciál x. Použijeme tedy tak pater, takže f čarou je 1, funkce g je arcus cotangens x, f je x, derivace funkce g je minus 1 lomeno x na 2 plus 1. Použijeme větu integrální pater, tedy. Takže to je x krát arcus cotangens x plus integrál x krát 1 lomeno x na 2 plus 1 diferenciál x. Opět upravíme to tak, za integrálem byl citatel derivací jmenovatele, analogicky jako předchozí příkladu. Takže to je x krát arcus cotangens x plus 1 polovina krát integrál ve tomku, kde citatel je 2x ve jmenovateli x na 2 plus 1 diferenciál x. To se rovná x krát arcus cotangens x plus 1 polovina krát přirozený logaritmus absolutní hodnoty x na 2 plus 1 plus konstanta velké C. Za prvé x na 2 plus 1 je vždycky kladné, takže absolutní hodnota x na 2 plus 1 je x na 2 plus 1. A 1 polovina krát přirozený logaritmus a
je přirozen logaritmusní tuhé odnosné A, takže upravíme ještě výsledek, takže to je extrát a kus kotangens x plus přirozený logaritmus druhé odmocniny x na druhou plus 7, to se je plus konstanta do tp. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i dvě části intervalu minus nekonečno, nekonečno. Příklad 12. Vypočteme integrál. Bude to integrál ze zónku. Příklad to je přirozený logaritmus x, pojmenovateli x na třetí, diferenciál x. I v tomto případě jde o první nestandardní použití integrace per partes, když funkce za integrálem neobsahuje polynom, ale funkci 1 lomeno x na třetí, což je x na třetí. Dostáváme integrál ze zónku přirozený logaritmus x lomeno x na třetí diferenciál x se rovná integrál 1 lomeno x na třetí krát přirozený logaritmus x diferenciál x. Derivace funkce f je 1 lomeno x na třetí, což se rovná x na třetí. Derivace funkce g je přirozený logaritmus x. Funkce f je integrál x na minus třetí, takže to je x na minus druhou lomeno minus dvěma, což se rovná minus domek 1 lomeno 2x na druhou. Derivace funkce g je 1 lomeno x. To se rovná minus 1 lomeno 2krát x na druhou, krát přirozený logaritmus x, plus 1 polovina krát integrál ze součinu 1 lomeno x na druhou krát 1 lomeno x diferenciál x. 1 lomeno x na druhou krát 1 lomeno x, 1 lomeno x na třetí. Takže můžeme psát to stejný integrál, který jak jsme počítali funkci f. Takže to se rovná minus 1 lomeno 2x na druhou krát přirozený logaritmus x plus 1 polovina krát závorka minus 1 lomeno 2x na druhou konec závorky plus konstanta velké c. První dvou cenu vyčná je minus 1 lomeno 2krát x na druhou, takže vyčná je minus 1 lomeno 2krát x na druhou krát závorka přirozený logaritmus x plus 1 polovina plus konstanta velké c. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu 0 a nekonečno. Příklad 13. Vypočteme integrál z funkce třetí podmocná z x, která přirozený logaritmus x diferenciál. I v tomto případě jde o první nestandardní použití věty o integraci per partes. Když funkce za integrálem neobsahuje polynom, ale funkci třetí odmocná z x, což je x na jednu třetinu, dostáváme integrál třetí odmocné z x a přirozený logaritmus x diferenciál x se rovná integrál x na jednu třetinu krát přirozený logaritmus x diferenciál x. Derivace funkce f je třetí odmocná z x, což je x na jednu třetinu. Funkce g je přirozený logaritmus x. Funkce f je x na 4 třetiny lomeno 4 třetinami, což se rovná zlomku 3x x krát třetí odmocná z x lomeno 4 a derivace funkce g je 1 lomeno x. To se rovná zlomku 3x x krát třetí odmocná z x lomeno 4 to celé krát přirozený logaritmus x minus 3/4 krát integrál x krát třetí odmocná z x krát 1 lomeno x diferenciál x. X krát třetí odmocná z x krát 1 lomeno x tam x krátíme a dostáváme, že to je třetí odmocná z x. Integrál třetí odmocná z x jsme vlastně určili při integraci derivace funkce f. Takže to je rovno 3x x krát třetí odmocná z x lomeno 4 to celé krát přirozený logaritmus x minus 3/4 krát zlomek 3x x krát třetí odmocná z x to celé lomeno 4 plus konstanta velké c. První dvou členů vychneme 3x x krát třetí odmocná z x lomeno 4 takže dostáváme, že se to rovná 3x x krát třetí odmocná z x lomeno 4 krát závorka
přirozený logaritmus x minus 3 stačiny, konec závorky, plus konstanta delta c. Přičemž integrál existuje v každém integrálu i, který je částí otevřeného integrálu 0, nekonečno. Příklad 14. Vypočteme integrál, a bude to integrál 1, lomeno 3 odmocná 3, která přirozený logaritmus x diferenciál x. A by to mohlo to přirozený logaritmus x lomeno 3 odmocná 3. I v tomto případě jde o první nestandardní použití integrace per partes, i když funkce za integrálem neobsahuje polynom, ale funkcí 1 lomeno 3 odmocná 3, což se rovná x na minus 1 třetinu. Dostáváme integrál 1 lomeno 3 odmocná z x, která přirozený logaritmus x diferenciál x se rovná integrál x na minus 1 třetinu, která přirozený logaritmus x diferenciál x. Derivace funkce f je 1 lomeno 3 odmocná z x, což je x na minus 1 třetinu. Funkce g je přirozený logaritmus x. F je tedy x na 2 třetiny lomeno 2 třetinami. Takže to můžeme napsat, že to je 3x3 odmocná z x na druhou, to je lomeno 2. A derivace funkce g je 1 lomeno 5. Takže to se rovná 3x3 odmocná z x na druhou lomeno 2, krát přirozený logaritmus x, minus 3/2, krát integrál 3 odmocná z x na druhou, krát 1 lomeno 5, diferenciál x. 3 odmocná z x na druhou krát 1 lomeno x je 1 lomeno 3 odmocná z x, což je funkce f s čarou, tedy derivace funkce f. A integrál derivace funkce f máme potvrzený. Takže dostáváme, co se rovná 3x3 odmocná z x na druhou lomeno 2 krát přirozený logaritmus x minus 3/2 krát zlomek 3x3 odmocná z x na druhou lomeno 2 plus konstanta velké c. První dvou členů vykneme 3x3 odmocná z x na druhou lomeno 2 a dostáváme, že to je rovno 3x3 odmocná z x na druhou lomeno 2 krát závorka přirozený logaritmus x minus 3/2 konec závorky plus konstanta velké c. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu 0, nekonečno. Příklad 15. Vypočteme integrál logaritmu na třetí x diferenciál x. Ten budeme počítat analogicky způsobem jako integrál přirozeného logaritmu x. Takže pro první nestandardní použití integrace per partes upravíme za integrálem, že logaritmus na třetí x se rovná 1 krát logaritmus na třetí x. Dostáváme integrál logaritmus na třetí x diferenciál x se rovná 1 krát logaritmus na třetí x diferenciál x. Derivace funkce f je jednička, funkce g je logaritmus na třetí x, takže f je x, derivace funkce g je 3x přirozený logaritmus na druhou x krát 1 lomeno x. Použijeme většinou integrace per partes a dostáváme x-krát logaritmus na třetí x minus 3x integrál logaritmus na druhou x-krát 1 lomeno x diferenciál x. X-krát 1 lomeno x je jednička, 1x logaritmus na druhou x logaritmus na druhou x. Takže dostáváme x-krát logaritmus na třetí x minus 3x logaritmus na druhou x diferenciál x. Opět použijeme per partes analogicky jako logaritmus na třetí. Takže derivace funkce f je jednička, funkce g je logaritmus na druhou x. Funkce f je x, derivace funkce g je 2x přirozený logaritmus x krát 1 lomeno x. Takže to se rovná x-krát logaritmus na třetí x minus 3x x-krát logaritmus na druhou x plus 6x integrál logaritmus x-krát 1 lomeno x diferenciál x. X-krát 1 lomeno x je jednička, takže to upravíme a dostaneme, že to je x-krát logaritmus na třetí x minus 3x x-krát logaritmus na druhou x.
plus 6x integrál logaritmu diferenciál x. Tento integrál už jsme počítali na začátku, ale znovu si uvedeme, takže použijeme opět tady parter. Takže derivace funkce f je jednička, funkce g je přirozený logaritmus x, funkce f je x, funkce g je 1 lomeno x. Takže to se rovná x krát logaritmus na třetí x minus 3x x krát logaritmus na druhou x plus 6x x krát přirozený logaritmus x minus 6x integrál x krát 1 lomeno x diferenciál x, x krát 1 lomeno x je jednička. Takže dostáváme, že to je x krát logaritmus na třetí x minus 3x x krát logaritmus na druhou x plus 6x x krát přirozený logaritmus x minus 6x integrál 1 diferenciál x. A to se rovná x krát logaritmus na třetí x minus 3x x krát logaritmus na druhou x plus 6x x krát přirozený logaritmus x minus 6x x plus konstanta velké C. Přičemž integrál existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu 0, nekonečná. No a teď si uvedeme rekurentní vzhled pro výpočet integrálu užitím věty o integraci per parter. Přicházející integrál logaritmu na třetí x diferenciál x vedl k trojnásobné aplikaci prvního nestandardního použití věty o integraci per parter. Přičemž jednotlivé aplikace si byly velice podobné. Proto by asi bylo výhodné takový postup obecnit a výsledky jednotlivých použití integrace per parter získat do sezení do vzorce. Potom jsme integrál velké I s indexem n jako integrál logaritmu na n tou x diferenciál x, kde n je přirozené číslo včetně nuly. Půjde nám o to vyjádřit integrál velké I s indexem n plus 1 integrál velké, integrálem velké I s indexem n. Použije větu o integraci per parter, to je integrál velké I s indexem n plus 1 je integrál logaritmu na n plus 1 x, což je rovno 1x přirozený logaritmus na n plus 1 x diferenciál x. Derivace funkce f jednička, funkce bude fakt x. Funkce g je přirozený logaritmus na n plus 1 x, takže derivace funkce g je závorka n plus 1 to je závorky krát logaritmus na n tou x krát 1 lomeno x. To se rovná x krát přirozený logaritmus na n plus 1 x minus n plus 1 v závorce krát integrál logaritmus na n tou x krát 1 lomeno x diferenciál x. X krát 1 lomeno x je logaritmus na n tou x diferenciál x, takže to je x krát logaritmus na n plus 1 x minus závorka n plus 1 krát integrál logaritmu na n tou x diferenciál x, ale to je i s indexem n, takže to je x krát přirozený logaritmus na n plus 1 x minus závorka n plus 1 to je závorky krát integrál velké i s indexem n. Tedy integrál velké i s indexem n plus 1 se rovná x krát přirozený logaritmus na n plus 1 x minus závorka n plus 1, to je závorky, krát integrál velké i s indexem n, což platí v každém intervalu i, který částí otevřenou intervalu, ale konečno. Vraťme se k integrálu logaritmu na třetí x diferenciál x, to je i 3, takže to je x krát logaritmus na třetí x minus 3x integrál velké i s indexem 2, což se rovná x krát logaritmus na třetí x minus 3x závorka x krát logaritmus na druhou x minus 2x integrál velké i s indexem 1, konec závorky. To se rovná x krát logaritmus na třetí x minus 3x x krát logaritmus na druhou x plus 6x závorka x krát logaritmus x minus integrál i s indexem 0. No a i s indexem 0 je integrál vědničky, jo. Jo, to tam je logaritmus na 0. Takže dostane to x krát logaritmus na třetí x minus 3x x krát logaritmus na druhou x plus 6x x krát přirozený logaritmus x minus 6x x plus konstanta velké C. Takže by se to úplně stejný jako přesně příkladu.
Research integral existuje v každém intervalu i, který je částí otevřeného intervalu a nekonečná. No a tím jsme uzavřeli toto pokračování. Teď máme ještě věty o integraci per parter, kterou si uvedeme druhé nestandardní použití. No a prozatím vám děkuji za pozornost.